Čus lidi, já vás zdravím u mé nové Let's Play série na hru Aliens vs. Predator. Jak si můžete všimnout, tak už se nacházím tady ve hře a za chvíli se do toho pustíme, ale na začátek pár informací. Takže, za prvé chci jenom říct, že dlouho jsme nic nenahrávali, ani jsme neměli žádnou jinou sérii, kterou bychom nějak aktivně hráli, ale tuhle tu sérii chci dotočit od začátku až do konce, všechny tři ty kampaně, které tam jsou, a bude to normálně nějak probíhat asi v tom smyslu nebo stylu, že já prostě začnu hrát, budu mít maximálně tak půl hodiny, maximálně přes půl hodiny video, no a pokud bych to viděl tak, že bych třeba dohrál kampaň, tak bych, nebo kampaň, jednu misi, tudíž dohraju, takže bych to pak asi ukončil a začal bych potom zase s nějakou tou další misí, která by následovala potom. Takže k tomu bychom se mohli přikročit. Jinak, jestli pokud toto video sledujete, tak jsem moc rád. No a doufám, že se vám to bude líbit. Pokusím se to nějak neprotahovat a pustím se radši rovnou do akce. Tak nejdřív začneme hrát asi za Mariňáka, protože vždycky je nejlepší hrát za toho zdánlivě nejslabšího. Ale občas mi přijde, že to ani není pravda, takže dáme si novou hru a jdeme na normální. Sir, we're ready to begin. How old do you think it is? 10,000? 100,000? Mr. Wayland? Yes. Begin the breaching procedure. Epický, velmi epický. Tak, já jsem se odmlčel, abych vás nerušil, a myslím, že se teď odmlčím znovu, protože následuje další cutscéna. Coming in low and smooth. Still nothing from the surface? Understood, Marlowe. We're... What the hell? Unknown vessel detected. Shit, it just appeared out of nowhere. Molly, you reading this? Shit. Marlowe's gone. Last wave inbound. Strap in and hold tight. That means you too, rookie. What's the matter, rookie? Didn't they cover this in simulation? Oh, that's a bullet. Get the kid on his feet. He's out cold. Rookie. Rookie, you still with us? Come on, Private. Let's get you on your feet. Okay, listen up. We have a potential xenomorph infestation here. That's right, a bug hunt. So make sure you nail your targets at a distance. Molecular acid can be a real son of a bitch. Okay.
have to secure the area. Let's take a look inside. Got something. Movement right on top of us. Contact! Docela jatka. Ty vole. Rookie, you reading me? This is Nikila. Thought we'd lost you, kid. Take your time. Look around slowly. No, výborně. You took quite a knock to the head during the drop. Take a stim. You'll feel better. Jo, použít stimulátory. Uzdravíme se tím, takže proč ne, že jo? Your squad bugged out in a hurry. Had to leave you behind. On the upside, you missed a hell of a fight. Jo, slyšel jsem. Tak, pohyb standardní, no, tomu není třeba co dodávat. Tak, baterka je na téčku. Ano. No, neživit pop a flare. Ta světlice se dost často hodí, protože ta baterka nic moc neosvítí. Alright, Marine, you need to get out of there. Way out via the basement. I'll send an objective marker to your heads-up display. Ještě jedna věc, tu jsem na začátku neřekl, jak jste si všimli, že se mi teď trošku zasekla obrazovka, slyšeli jste tam takový to zapojení, odpojení toho... jako když zapojíte myš a potom máte tam ten konektor a tohle, tak mě se to odpoje. Já mám tak trošku na počítači v tomhle tom problém s tím, že se mi tohle stává. Jasně. No a občas se mi to prostě takhle zasekne, takže dost často, když budu nahrávat, tak tohle ten problém uvidíte, no, takže se moc nedivte a já se za to omlouvám, ale nemůžu to nijak vyřešit. Listen, tak. Major Van Zandt's got trouble in the refinery. I gotta go off mic. Keep moving. I'll be in touch. Jo, dobrý. Tak, jak může se vidět, není tady zrovna nic moc vidět, ale... pohyb. Ale to je tou hrou samotnou, to není tím, jak to má nastavený. Jinak můžete si všimnout, tady vpravo dole mám munici, kolik mám do pistolí, máte neomezeně, což je výhoda. Potom tam máte ten symbol světlice, vlevo je ten... co to je? Sakra, slyšel jsem prostě. Neveď, to zapnem. Vlevo je prostě ukazatel pohybu. Nahoře máte cíle, plnění mise. BG-386. Not quite a home away from home when the company staked its claim. But here at Weyland Yutani we see beyond the immediate. Shaping new worlds for every man, woman and child. Ten hlas, co jste teď slyšeli, to byl Weyland, který je vrchní takový ten ředitel té společnosti Weylandany, jestli můžete všimnout toho symbolu tady, to Včko, to je Weyland. Tady všude je kolem pohyb, to se mi úplně nelíbí, tohleto. No ale tady zatím ještě nic moc se neděje, ale ono to začne, za chvíli to bude řežba, jatka, to se vám bude líbit, možná. Ale jo, tahle hra je právě o to, takovou navodit trošku strašidelný atmosféry a občas si trošku káká ta lékačka tam je, ale není to tak nejhorší. Good. Okay, rookie. We're gonna reset the system with the power breaker. Jasně, na to jdu. Tak. Good. Now give it a moment. Then turn it back on. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Now throw that lever again to reboot the system. Jasně. Holy shit. What happened? I'm reading movement. Check your perimeter.
Tak, tady to máme. Nebudu nic říkat, ale asi už to víte. Jo, ještě jedna věc, ale řeknu vám ji za chvilku, abych vás teď nerušil. Kurva, do prdele! No. Ty vole, to bylo těsný. Dělej tequilo. Diverting pressure into the pipes outside your room. I guess steam really pisses them off. Výborně. Get yourself out of there. Tak, jdeme. Incoming. Kurva, zap ho, dělej, dělej. Ta píči, ta pistole je úplně k hovnu. Dobrý. Uf. Jdi do prdele, tebni. Tak, jo, budu to trošku vulgárnější, za to se omlouvám, ale už jsem takovej prostě. A ještě jedna věc, kterou jsem chtěl teda zmínit, a to je ta, že jsem trošku nachcípanej, takže to možná bude trošku slyšet. A doufám, že vám to nebude až tolik vadit, ale já se vám to fakt omlouvám, ale nemůžu s tím nějak v tuhle chvíli teď nic moc udělat, tak pardon prostě, no. Tak. Pokračujem. Whatever Sanctum Marlowe handed the Xenos a trump card. This drop is shaping up worse than Acheron, if that's possible. No, když to říkáš. Kudy? Jo, tudy. Dobro. Už by to taky chtělo, bych se potkat s někým ostatní. Měli by být tady. Sakra, se pod útokem. Ne! Jsi smyslel, co? Ta prčic, ta pistole je úplně k ničemu. Nevypadají moc dobře. A sakra. Franco. Do prdele. Franco. Damn it. Damn it. No. It's up to you now, rookie. Get your ass to admin pronto. Dobře. We're in a real shitstorm here. So stay frosty, rookie. Mhm. Jinak ještě za chvilku, co si taky můžeme říct k těm zbraním. Je tady spousta typů zbraní a druhů, já se pokusím ukázat všechny, ale... Aha, ale budu hrát potom jenom s některýma z nich, protože některý mám prostě radši a některý se mi nelíbí, ale to je čistě moje věc. I'm locked in the next room, but there's an emergency generator by the door. The generator takes power nodes. I saw some lying around out there. Jo, takže tadyhle za těma dveřma je tequila, takže potřebujeme energetický článek. To je tohleto... Jo, tady je to. Tak. To je nějak funíš u toho. Ja, to nemůže tolik vážit, ne? Tak, a dovnitř. Jo. A, tequila. Good job, rookie. I guess we're even. How's the head? Come on in and grab yourself a pulse rifle, kid. Oho. Výborně. Konečně mám lepší zbraň. Ne, zase se sekla myška. What the heck was Weyland Yutani up to down here? It's Xeno Central on this rock, and these bugs don't just pop up unannounced. And I don't even want to think about the hostiles that popped in out of nowhere and took out the Marlowe. Anyway, listen, I think I can control some of the colony's systems from here. All right, power's back online. What? Repeat. This is Connor. My squad's in the club. We got power. Lightning, ventilation. Everything but the booze is flowing. Hold up. Shit. We got movement. Guess we woke up the neighbors. Requesting backup. There's some weird shit in here. Connor, I can give you one man. He's a little clumsy, but he's a Xeno killer, all right. Proceed to the club and give him some fire support. I gotta stay here and get the rooftop sentries back online. Give him hell, rookie. Yes, Nijo. No, to, že jsem nemehlo, to je možný, to je docela reálný i v tom reálu. Jo, přepínání zbraní, jistě. No, takže pistole, tu máte natvrdo, tu nemůžete nijak dát pryč.
ale dva další sloty máte na dvě další zbraně. Takže já prakticky vždycky budu mít tuhle zbraň. No vidět, tohle je daleko lepší. Tak budu mít tuhle tu zbraň a potom si časem seženu ještě další nějakou, kterou mám rád, ale to nebudu říkat. Tak, pahni. Musíš tam doběhnout včas. Tak, sejď dolů tím výtahem. Jo, tak já se snažím. Počkat, já jdu nahoru. Jo, vlastně. I've lost their readings. Connor, do you read? The rookie is in the vicinity. Rookie, they got the music off, so they must be near. Check the next floor. Velmi zajímavé. Ale to je jenom hologram, takže nic závažnějšího to není. Ty vole, co je s tou baterkou? No proto. What is that? Masakra. Some kind of nest? Must be some new breed of Xeno. Private Gibson here. I'm on my way to the rookie. Huh. We had to pull back. There was a slaughterhouse in there. I'm coming up in the elevator now. Watch those shadows, rookie. Private will be there soon. Almost there. So hold up. Oh. Gibson? Shit. The Xeno must have ripped through some cables. Oh, crap! The elevators are down. I'll try to reroute the power. Výborný. Takže já jsem tady v pasti. Jsem tu sám. Ale zrovna jsem zase jak... Srát do pytle. I'm working on an exit. Just stay alive. Jo, zůstat naživu, to přesně chci taky zařídit, aby se stalo. Ještě, že na to mám tuhle zbraň, ta aspoň k něčemu je. Jo, moje muška asi nebude úplně z nejlepších, ale... Za to se taky omlouvám, ale nějak to snad zvládnu. Až časem budu mít nějakou jinou zbraň, tak to třeba bude lepší. Tady se nedá ani pomalu netrefit s tímhletím zbraní. Má docela dobrý refit. Protože jde teda hodně munice. Jo, ježišmarja, já ho to zakop. Běž. Potřebuju náboje. Dobrý. No tak, zemni. Super. Jau. Tak, no tak, zemni. Jo. Dobrý, tak to bylo v pohodě. Jo. No, tak řekl bych, že z Gibsona toho moc nezbylo. Tak to je fajn vědět. Welcome to base camp, rookie. He had yourself quite a party back there. Glad you made it. No, tady máme turetu. Důležitá věc pro mareňáky. Likviduje to totiž xenomorfy a dá se s tím dobře ubrát nějaká pozice. Jo, jít nahoru. Dobře. Suck it up, kid. You'll live. Tady. Come with me, rookie. We're needed upstairs. Aha. Dobře. Jak jsem na tom s těma nábojema? No, teda moc jich nemám. A spolehat se jenom na pistoli, to není úplně nejlepší, protože ta pistole... Let's move. Why did they just give up like that? They're testing the perimeter, Private. What the? What happened to the lights? Multiple contacts! Sentry's running hot! We're at the pressure door! Get out of the wall! I need a Sentry 1 is down. Find the command laptop. Get it back online. Jasně, teď už jsem taky tady přece.
No tak. Tak, výborně. Ty jsi naser, zebni. Jedna věc, co jsem ještě nedořekl, tý pistoli. No, tak bezva. Ta pistole je docela účinná na lehkou obtížnost. Na střední už nějak extra dobrá není. A na tu těžkou je dost ne k ničemu. Ježišmarja, mě se teď seká myš, já se za to strašně omlouvám, ale dejte mi chvilku, pardon. Dobrý. Jo, ta pistole je opravdu úplně jak prdu. Prakticky nic se s ní nedá udělat. This is Tequila. You read me, rookie? Hang in there. Charlie team's headed your way. Tell him to hurry the fuck up, corporal. Was that shit? Já si budu muset šetřit trošku tuhle munici, protože nechci spoilovat, ale já vím, co přijde. Don't relax just yet, Marines. Já taky nerelaxuju, já tady střílím, ty vole, to ty tady nic neděláš, bože. Sakra. Výborný, výborný, co si člověk neudělá sám, ty vole, je úplně slepá, blbá, hluchá, vole, a já bych se tu nabřel jako debil. A ty jdi taky do hajzlu. Kašlu na tu munici, nějak to s ní vydržím. Kde je? No. Charlie team's on route. They may need support. Get to the barricade. Jasně, už tam jdu. Area sealed. Which rear echelon motherfucker ordered us to retreat into a dead end? Hey! I think I can squeeze through! Ne, ne! Sakra! Ty vole! Fuck my life. Do píči! No? Něco mi říká, že jsem v totální vrdeli. Všechno je v hajzlu, to se děje. Neříkej mi, že ta tureta nemá munici. No, bezva. Výborný. Ty vole, to mě pojďte zabít, ty vole. No tak. Tekilo, otevři ty dveře, nebo tady zhebnu. Hurá, tak rychle pryč. Běž, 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 běž. Zabij to. Dělej, dělej. Jo, to vím taky, tak ho ale pošli ten výtah, ne? Už jede, tak abych to přežil, vole, hlavně. Dělej, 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 dělej. Dobrý. Uf. No, docela dobrý. Jasně, no, pokusím se o to, ale... Ty vole, proč já jsem vůbec sem chodil? Ne. Aha. No dobře, tak když myslíš... Ty vole. Já radši zdrhám na tohle seru. Ne. Jo, nekecejte, kilo, to vím taky. Běž, běž, běž. Nepovídej. Dělej. Dělej, na to se vykašli. Já to asi nevím, do prdele. Ne! Ne! Nech mě! Cípni! Ne! Aaaa! No, tak to bylo asi k tomu. Krucifix. No, v každém případě tohle je konec první mise. Takže snad v pohodě, doufám, že se vám to líbilo, snad jste se
moc nebáli, protože u téhle hry to není až ani tak o tom se bát, ale spíš všechny postřílet, ale to je, k tomu se dostanu příště. V každém případě děkuju, že jste shledli toto video. Já se ještě jednou omlouvám za to, že mi asi možná nebylo tak dobře rozumět, a taky za to, že se mi sekala ta myš. To prostě je chyba někde v tom počítači a já s tím nemůžu opravdu vůbec nic udělat, takže za to se omlouvám, ale to se už vlastně nezmění. Musím se jenom modlit, aby se to nestávalo moc často. No a v každém případě tohle je teda konec tohohle prvního dílu z této hry Aliens vs. Predator. Děkuju, že jste ho shledli, uvidíme se u dalšího a snad se vám to líbilo, pokud ano, tak můžete dát like, pokud toto video se díváte na první video z našeho kanálu a nemáte odběr a máte zájem, tak klidně dejte i odběr, budu za to strašně rád. No a pokud budete chtít vidět další díl, tak já se ho pokusím natočit a vydat co nejdřív. No a děkuju moc a naskle lidi, zase se uvidíme u dalšího, takže čus.